Mirabe Cholupice 4-0, tenhle zápas má 3 pozitiva z mýho pohledu. Jednak jsou to 3 celé body, jednak jsme se odpoutali od konce tabulky z posledního místa, kam doufám už teda nespadneme. A třetí pozitivum je poměrně dost vysoký vítězství. Takže jako trenér máš jedný zhodnotí. No, pro mě úplně největší pozitivum je, že jsme neobdrželi žádnou branku, že jsme to odehráli znovu. To pro mě úplně to největší, co je. A že jsme konečně začali dávat góly. Samozřejmě bychom se bavili o tom, že to vítězství mohlo být daleko výraznější ještě, ale 4-0, myslím, že je výborné. Dvě branky dal Vachoušek a vypadal dneska na hřišti docela dobře. Myslím, že výkonnostně jde nahoru. Výkonnostně určitě se zlepšuje. V těch prvních zápasech spíš se hledal trošku, ale myslím, že teď opravdu podává výborný výkon. No a za týden jedeme do Vršovic, tam je to vždycky horká půda, nicméně určitě se pokusíme nepřijet s prázdnou. Tak já jsem to říkal před sezónou, my jako do každého zápasu, že ho chceme vyhrát, určitě nikde nikam nejedeme, že jdeme jenom bránit, ale u každý chceme přivízt body. Tak si budeme držet palce, gratuluju k tomu dnešnímu vítězství a budeme se těšit na další pěkný výsledky a úspěchy Adminy Prahy. Děkuji. Ano!